zemědělské vozidlo Renault Cayman s příslušníky 45. výsadkového typu. Bohužel vzhledem k počasí nelze provést slanění pomocí Alana Pastrou, proto proběhne tato dynamická ukázka pouze na vozidle. Vlastnosti této operace, tedy evakuace, evakuace z horké oblasti, vyžaduje v sobě z ručních zbraní a raketovaných zbraní na vozidle. Na vozidle se nachází těžký kovu na tomhle stvěle, nachází vám na tomhle předu. A kovu je na tomhle předu. Na tomhle předu. Minimi ráže 7,60. Zvláštností u vysadkářů v Chodim je i používání kilometru FN minimi v ráži 5,56, což je standardní výzbroj speciálních jednotek. Případy kontaktu se mění priority a tím se snaží co nejrychleji vyvázat z kontaktu, evakuovat osobu a opustit ohrožený prostor. V tomto případě dochází k zarýmění prostoru, k evakuaci osoby, či raněné osoby a co nejrychlejší opuštění prostoru. Standardně se v této fázi volá opalitnou podporu, ať už s pomocí vrtulníku M24. Nebo pevných křídel, ať už letectva a jiný. Vážení diváci, děkuji za pozornost a prosím o podporu 3. výsadkového kruhu a dovolte mi se rozloučit.